S tím je potřeba zacházet velice opatrně, protože se to velice snadno zvrtne v takovém velice povrchní, že jak je to strašné, jak jsme zlí na tu hodnou přírodu. A já si myslím, že tady je to potřeba brát systémově. Že tady je otázka toho, jak lidstvo jako celek, a nejenom my jako Evropané, ačkoliv my se v tom nejhorší, a lidstvo jako celek zatěžuje zemi jako celek. Proto nemám rád ten pojem příroda, proto pro lidi příroda to obyčejně znamenají tamhle ty kytičky na okně nebo něco takového. Já bych raději hovořil o systému všeho života a všeho, co život potřebuje a co život podporuje. Tak to máme jeden ten velikánský systém všeho života. A potom tady máme ten druhotný závislý systém, subsystém, systém lidského života. Všechno, co jsme si vybudovali, dně prostroj, něco amerického, panamský průplav, jaderné bomby, co ještě, ne Čajkovského, ne, teďka chceme nějakého Němce, eine kleine Nachtmusik. To všechno je součást toho lidského světa. Ten svět, ten je jako gondola přivěsená na velikánský balón. Příroda, to je ten veliký balón, ten systém všeho života. Svět lidský, to je ta gondola. A my teďka trháme cáry z balónu, který nás nese, abychom si vyslali gondolu, aby nám bylo pohodlněji. A tak je to potřeba brát jako celek. Početnost lidstva. A co s tím uděláme? Momentálně nás 7 miliard. A když se narodil můj tatínek, tak nás byla 1 miliarda. To je obrovský nárůst. To zatěžuje zemi ne chamtivosti, ale prostě početností. Jak to potom budeme řešit? Víme, že nárůst populací klesá se stoupající spotřební úrovní až do určité míry. Čili potřebujeme životní úroveň, tedy spotřební úroveň, tak vysokou, že lidé nejsou zoufalí. Že lidé si nedělají spoustu dětí, aby o ně bylo postaráno ve stáří. Což je hlavní důvod, proč máte velké rodiny ve třetím světě. Tam se podařilo to, co u nás se naše dnešní vláda snaží dokázat, totiž úplně odbourat sociální stát. Takže jediné zabezpečení ve stáří bude početnost rodiny. A nebo velikost účtu. Už teďka probíhá 6. vymírání druhů. Tu ekologickou katastrofu už tu máme. Protožená ozonová vrstva, stoupající, hlavně to oteplování, které znamená, že do těch 50 let, ano, dojde k dalekosáhlé dezertifikaci půdy, tudíž k velikému hladomoru, protože lidí stále přibývá. Tito hladoví, zoufalí hladoví se začnou pohybovat. No a kde bude slavná Evropa, když nás najednou zavalí několik set milionů od někud, nezáleží na tom odkud, Američanů, to by bylo ještě horší. Takže myslím si, že ta ekologická katastrofa už probíhá, že to nebude něco dramatického, ale že život bude stále horší, kratší, obtížnější a svět bude stále chudší. Lidé si to odmítají všimat. Protože člověk je organismus, který je přímo naštelovaný na to, aby přestal zaznamenávat, co nemůže zvládnout. Podívejte se, v roce 68 to bylo jednoznačné, že Rusové přijdou. Počerné to bylo prostě. Ale nikdo to nechtěl věřit, protože to bylo nemyslitelné. Před válkou bylo naprosto nemyslitelné, že se zhroutí Československo. Jeden velice dobrý způsob je zahrnout všechny externality,
do různých poplatků. Čili a auta zdanit podle toho, nakolik zatíží ovzduší a jaké to bude mít následky v astmatech, rakovině, plic a takových věcí. To by si nikdo nemohl dovolit auto. A to by bylo velice fajn. Vím, že to asi společnosti vyrábějící auta moc nedovolí, aby k tomu došlo. Ano, a právě tady je potřeba, potřebujete vzpouru konzumentů. Spolu toho konzumentského stáda. To je, co se snaží vyprovokovat Keller a konec konců i vy. Když říkám spoura, tak je to příliš dramatické. A je možná takové prosté odmítnutí, jako ne, nepotřebuji 7 různých druhů zubní pasty. A nebudu je kupovat. Vraťte mi bisacidentol. To byla stará za stará. Velice dobrá pasta, která se vyráběla z jablek. Velice chutná. Přestala se vyrábět asi 94 nebo 5. Dělají se tuza. Severočeské tukové závody.